ženy a vítejte u dalšího videa. Dneska tu máme pokračování ze série Momo 2, to druhý díl. V mé části jsem hrál právě něco jiného názvem Momo 2. A dneska tu máme druhý díl celou série. Když mě sledujete, že vás hra baví, dáme Cjontinu Baby to play. Cjontinu taky stáme, že znáte přátelé, když mě sledujete, že vás hra baví, bylo to vše, už se zase nutí právě to videjku, jasně. Čekáme stále, ani káni prostě, načítej se reálně, ani káni prostě, čekáme stále, už to funguje, baby, už to funguje tohle, dáme velký jas, asi co viděli, máme velký jas, skoro na 100%, dáme tohle prostě, panové, tím sleduje, tomu se vážím, tomu komunitu, lajky taky právě, komentáře do série, je tu Cjontinu, ne tu klose, cože, Momo, OK, to je papír, máme help, me there, jestli mám papír, OK, tu jednička té části, to z části vlastně dveře, pane bože, já si ho nachystáme, pane bože. Nějaký item, je tu item, baby, máme item, pojď, je tu item, teď na textura, cože, teď na textura, pane bože, jasně, šublíky presku máme, cože, papírus, mám další papír, cože, jasně, i jo, fino to, nějaký papírus. OK, tu nechci, to propadne, jsem propadl a jsem mrtvej, OK, já jsem mrtvej, asi yo, are, dea, to znamená, že jsem prohrál, jsem prostě mrtvý, dáme tři agy. A to dáme právě tuhle hru názvem Momo, jsem právě z části, jsem dal něco jinačího, byla to právě rovka, ta se jmenovala právě 3D, Momo, dvojka se mi zdá, jasně, to části něco musí být, OK, nic tu není, váci, moment. Nic tu není, to je velice oké zklamání, šulíky presku máme, papírek se použije, jasně, help me, acep, OK, je tu acep, moment, papírek, vím co mám dělat, OK, knížka, cože, to je knížka, máme knížku, oh my god, napojená, nechci dávat, máme knížku, cože, máme na ně knížku, co za to dáme, pojď, knížka, kousek, je tu Momo, a prohrál jsem, jak to jsem prohrál, jak to, že prohrávám, jsem prostě prohrál, to nechci dělat. Prodělace bude právě třetí díl toho svědě to má plánu, právě Mojna bude třetí díl z téhle série, asi knížka, pojď, knížku máme, yes, knížka, pojď. A je tu Momo, to jsem já neměl, byl tu Momo, jenom bum, a byl jsem mrtvý, jasně, je to na play. Play nedávám, dávám Cjontinu prostě, Cjontinu je prostě pokračování a je tu pokračování z právě Moma dvojky druhý psátelé, když sledujete, že vás teda baví, má to úspěch psátelé, moc to vážím, jíst baterka, ten mobil, Momo, pojď, dáme jak nic, podáme to, knížka, a je tu Momo, Momo tu není, pane bože, jasně, to je chyták, a jsem mrtvej, byl to trochu chyták, dobrý, stále jsem mrtvý, nevadí, snad to dáme, mě to sere, jsem stále mrtvý, pojď, knížka, dáme to, pojď, knížka, yes, knížka, pojď, kousíček, to dáme jak na pána. A prohrál jsem, jak to, že, co mám dělat, stále prohrávám této ze, právě název Momo. Pane bože, tak se načítej se, yes, funguje to, baby, jasně, to si jasně, co musí být, prosím, dojď z loket, to je zamčený. Zamčený, papírek, vím co mám dělat, papírek, dáme AC prostě, dáme AC, máme knížku, baby, co je knížka ze části, až do části, pojď, dáme to, mám to správný, jsem se odemčel, prosím, to správný, pojď, kousek, máme key, máme klučík, co je, to je tajná chodba, máme tajnou chodbu, yes, tajná chodba, a jsem mrtvej, cože, what the fuck, jak to jsem mrtvej teraz, to nechápem. OK, dal jsem Cjontinu ne, zpátky, dal jsem jisto Cjontinu play, jsem nepočítal reálně, já jsem jisto Cjontinu play. Prostě je to Momo 2, když sledujete, bude se u další lidi ustet. Výborný, to nefunguje reálně, tenhle hra se sekla, cože, seklo se to prostě a bude právě můj na konec téhle série, cože. Tohle se sekla, reálně to nechci dělat, sekla se ta hra, jasně, languje prostě nějaké nastavení, nějaký ten jazyk, seklo se to, dáme to, dám tohle prostě Cjontinu, ta hra se sekla, cože dám Cjontinu, tak ta hra nefunguje reálně, čekáme stále, ani kanic prostě, je konec, přátelé.
OK, a panové, máme tu druhý záznam, bude ten záznam se vypnul, sám od sebe se právě ten záznam vypnul, ano, diváci, je to pravda, čekáme stále, je tu prostě Momo dvojka, nastavíme to a prostě dáme prostě Igot, dáme ještě SPS, dáme třeba, nevím, kamera, smícháme takto, dáme to a prostě, prosím, funguješ, prosím, za tři, dva, jiná, to zjistíme, přátelé, když sledujete, že vás celé rád baví, na panové, bude to krátká série, je to batěstáně a nikdy. Zpátky, takže je to seknutý, pojďme tohle prostě, mu to řešit, dáme tohle prostě konec právě téhle série, dvou série, názvem Momo is Here 2, a tak zatím vám čau, jestli se u další série, tak čau.